a přemýšlel jsem o nás dvou. Přišel jsem na to, že máš pravdu. Už bychom si měli přiznat, že to mezi náma vážně nemá cenu. Takhle se akorát navzájem ubližujeme. Vím, že jsi mi to říkala několikrát a omlouvám se, že mi trvalo takovou dobu, než jsem to přijal. Prostě už se nebudu o nic snažit, jo? Slibuju, je to uzavřená kapitola a já to tak beru. Jo, tak já jsem ráda, že jsi mi to řekl, že jsi na to konečně přišel, že jsme teda zajedno a to bude jednodušší, že jo? Určitě bude. Tak jo, tak já si potom skočím pro ten oběd, jo? Jasně. Díky. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.